Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 10, nadepsané A10 a začneme prvním cvičením. Tak prosím, seznamte se se zadáním, chviličku počkám. Bezva, přečetli jste. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Takže tohleto zadání se vlastně skládá ze tří částí, ze tří úloh. Nejdříve přečíst, potom prohlédnout si grafické znázornění a nakonec ještě úlohu vyřešit. Tak začneme tou první částí přečíst. Přečíst, co? Tady zadání slovní úlohy. Honza má 10 korun. Majka má o tři koruny méně. Kolik korun má Majka? Pozor, tady je otázka. To znamená, že já si vezmu pravítko a tu otázku si potrhnu, protože to je velice důležitá část zadání slovní úlohy. Tak co jsem teďka splnil? Přečetl jsem si Zadání slovní úlohy. Prohlédni si grafické znázornění. Tak to je tady. A co mi tady Matýsek vysvětluje? Aha, jak bych měl znázornit o méně? Takže, že musím na číselné ose, když to je o méně, postupovat doleva a odčítat. Tak, fajn, tak to grafické znázornění udělám podle Matýska. Honza má 10 korun, takže označím si na číselné ose, kde je 10, napíšu 10 a zvýrazním, takže modře. Výborně, to mám znázorněný 10, že má Honza 10 korun. Majka má o 3 koruny méně, takže abych mohl vypočítat, o 3 méně, musím nejdříve začít tam, kde mají stejně. A to je 10. O méně, jako je to tady, Musí jít doleva a o 3 méně. O jednu méně, o dvě méně, o tři méně a je to hle. A to vypočítám. Vypočítám to příkladem, takže Majka má o 3 méně než 10, takže 10. O méně je odčítání, o 3 méně -3. 10 -3 rovná se jasný, to už jste dávno věděli rovná se 7, takže sem si ještě zapíšu sedmičku a mám to komplet. No a vracím se k otázce, kolik korun má Majka? Odpovídám, Majka má sedm korun. A tady je nápověda, takže ji využijí při psaní odpovědi. Majka, na začátku věty, velké písmeno a také Majka je jméno. Má ma, Majka tak, Majka, j, tečku na ní. Má, má, a pozor, dlouhá samohláska, má sedm, to jsme vypočítali, sedm korun. Ko, run. A už automaticky vím, že na konci věty se píše tečka bezva. Tak, teď si můžu vlastně očkrtnout i tohle, i tohle. No a řešení, příklad mám dobře, znázornění taky jsem zvládnul, majka, velký písmeno, j, tečka, mám, má, ano, čárka, tam je sedm korun na konci věty, tečka, bezvadný. Takže fajn, to jsem zvládnul, no a teďka zvládnete to i vy, já si myslím, že určitě.